Ok. Tá, Kairam. No, tak Kventem už musím. Já taky mluvím. Aha. Ne, ty ne. Ty mluv, ty normálně. A já nechci mluvit, já se stydím. Ale piču, normálně hrajem. Co to je, more? Co to? Moranejs. Moranejs. Morana. Co čumíš? Ona má digra? Co cumis? Oh. Co zmis? Chudák, nebyste nějaká holka kam. No, tak zbal, ne? Jo, už jdu na to, počkej. Piča na sekiru. To je můj strom. Dej mi dřevo. Ty triple. Dej mi dřevo na sekiru, plus. Počkej. Že udělám menša, teda team. Ty seš kokot, víš? Ale já nemám na sekiru furt ty triple. Ty seš kokot, až jsem říkal, že to udělám já. Na. No, ty seš... Piča, viď. Ty seš gadget, co, Guardio? No. Dobrý, dělám hezky. Já doufám, že chcípne tam Morana, nebo co to je za gáže. Ne, ať je s náma, nám pomůže. No, ale bude vystýlovat killy akorát. Rakle. To jo, spíš nás bude zachraňovat, vole. Přijdu, vole. Ne! Ty vole, to spal někam do prdele úplně. No, tady budu dia. Jak to vyjadřuješ zase? Co? Já, dia. Já mám 9 ironů. Já mám 23 dia, WTF. WTF? Kde jsem našel? More. More, hej. Mora to ti asi ukradnu v kapsy. To ti jde, co? Jo. Kapsář. Takový kapsář jak gubík. Auto není trezor. Já jsem takový kapsář, hihi. Jak to kot, vole. Jako mohl bych mu to vzít z inventáře, že? Jako mohl bych mu to vzít z inventáře. Ale to je taky autoklik. Kokot, vole. Kamo, on vypadal jak kůře z jedné pohádky, kámo, ten extra špitlík, kámo. Malej tam vypadal jak kůře, jo. Nechápu, co Firex udělal, že v tom videu mu dal prostě kačení tělo a dal tam to jeho hlavu, nebo co? On vypadal extra špitlík. Extra špitlík. Viděl jsi to, ne, kámo? Ne, takový malý kůře, kámo. Ne, vůbec nevím. Takovou velkou hlavou. Čím, byl jsem tady nebo ne? Ne, nebyl. Co je extra špitlík, kurva, to jsi poprvý, WTF. Kámo, tam... WTF, ty jsi to neviděl. Ty jsi to neviděl, jsi úplně... Ty jsi úplně vygumovaný, ne? Já už nemám full hapka, takže... Jeho táta byl takový tlustý kuře, kámo. Co jste se to dívali, kámo? Kámo, ty jsi na přišel... Pohádky, vole, ty jsi na nejlepší pohádky, přišel s kámo o hodně. Já jsem koukal na jen počkej zajíce a takovýhle. Kámo, jsem koukal taky, vole. A to je kamo, to je pohádka pro děti, kamo, a vlk tam kouří, jo. Pije. Ale ne, ne asi, vole, to bylo... To je pro pravý ruský děti, kamo. To je přesně, to je typická ruská. Tam je učí už odmala, jak to životě chodí, chápeš, prostě. O, teď jsem našel dia. Dobrou tu rakli, teda rokli. Rakvi. Rakli. Ty jsi to kotkováři, víš. No, ty jsi gáže, co? Minutu a našel jsem pořádnou tyhle. Nádhera. A mám 13 dia. Oh. Se na to rozdělíme. Ještě jsem tam nekopal, what the fuck. Máte knížky, doufám. 64 a... 64 nice. Přesně. What the fuck, jak můžu mít 0 knížek, kámo? Mám, vole... Našel si lapis? Ale já, kámo, jsem teďka našel úplně strašně moc dia, budu mít pro tebe skuky úplně full set. A i pro mě. Jo, ty taky nemáš nebo co? Já mám 15. Já mám 13. Já mám 55, no. Nice, tak to. Ježiši Kriste. Tak to GG. Ty cheatuješ, WTF? To máš jutsrej, viď? Já cheatuju, já mám reach na orečka. Ponora. To existuje? Ne. No, vy jste gadget, co? Kdybyste chtěli krafťákek. Jak? To mi kopeš v mojí základnu. Ona jde, no, za náma. Polož ten stůl. No tak potřebuju větší plochu, ne asi. Polož ten stůl. Mý, vole, kdyby nevěděl, co dělat. Já nemám jídlo. Nice. No a ještě jako knihovny, víš, by se hodil. Jsou ty dia, dia spadly dolů. Ne, já je mám. A pičo. Knihy. Order is near, pičo. Dejte mi ty knihy. A musíme odejít, vole. Tady to nemůžeme dělat. Jo, ježiš, když jste zabije, to stejný možný, vole. Tak jdeme do prdele. Já si zatím vycraftím ironové armor. No to je nápad, víš, vole, kováři. No kyblík, ne? Blbečku, přemýšlej, to neumíš. Já si kurva do píči. Kamo, najednou mám 34 knížek, někomu jsem je ukradl. Kudy je? Jo, tudy, dobrý, tak jdeme. Kurva, crafting potřebuji, jo, tady. O, sharpness 4, o, mám sharp 4 farba, kdo chce sharpness 3? Já! A. Vidíš, už se ozval, kluku šaty. Depster Rider 3, easy. Protection 4. Přesně, já udělám takovou tu věc, jak se tam spojují ty věci. Velkou.
Hodíte mi do lapis, já mám 5 lapis. Oh, děkuji. Máš nějaký dia navíc, Dern? 4. Já mám tady. Tak hop hop. Tanky. Jo, 19 diamantů, aha. Bojím, že na mě někdo skočí. Já taky úplně, jo. Se snažím tak jako průběžně kontrolovat tu minimap, ale. Jsi hodnej. Hodnej, že jste tady pro nás obětuješ. Jo, no, protection. Můžeš to zmenšit? Protection 2. Počkej. Mám helmu. Jo, zmenšíme. No dobrý, no, zmenšilo. Sharpness 4. Holy shit, já budu mít... Unbreaking 3, kurva! Nemáte... Čeká, zmenším ještě lavičky. Jedno. Bacha border. Já budu mít sharpness 5, koukám. Do prdele! Sharp 4 fire. Sharpness 5 fire 2, what the fuck? Ty jsi to někdy hrál. Tady máš 10 těch ještě. Oh. Trošku vyčistit na to inventář. Na to si mám vzít stranečku další. Jo. Tak. Tak. Chtěl by, no, chtěl tak. Bych prut. Bych mohl. To bys chtěl moc, kamaráde. No jako. Já se nemyslím. A ještě kámo nějaký zvíře, protože jinak kámo. Slepě to. Já taky mám úplně. Málo jídla, vole. Nebo já nemám respektive žádný jídlo kromě jablek, že? No tak žer. Chicken. No chicken, stop, padají ty. Mám stringy. Dva. Proč jsme se u sebe, nebo nás tady odchytají, vole. Tak holoubky. Jak cigány. Přesně tak. Na lovu, takzvaně. Vy jste někdo chtěli goldy, tak já mám jako 30 goldů navíc a nemám jabka. Dělej, pojď za náma, okamžitě. Chceme tebe. Počkej, tady týpek, já jdu zabít. Ne, nechoď tam sám, on má tu nejty. Je blbný. Pojďte nahoru. Tady je Darrow. Kováře, my nemůžeme jít s tebou, chápeš, jo, on je tady. Prý vidím ty tři a viděl nás, vole. Aha, no. Si udělej. Dobra. Kolik máš jablek, Darne? 3 zlatý. A? Kam here? Oh. Káš, musíme stihnout toho kováře. Kolik máš ty? Petře. 11. Já dobrý. Kováři, neutíkej nám. Já potřebuji killit, heh, do videa. My taky. Ale ne do videa. Kamo, králík. Ty vole, nice. Kde seš? Se tady ztrácíš, vole, jak voják. Vlastně, my tu máme bývalýho True Heroes membra. No, já to umím. Že, no, já to umím. Ne, já umím hrát Build2, ale já jsem nejlepší. Jo? Vole, já jsem nejlepší stavitel normálně, abych měl dostat nějakou cenu. Můžeš být builder na Clayplay. Tak, to je výborný. Budou mě platit to jiných. Do píči, ta kunda, vole, mi potřepala strom. Kámo, bossman, ty vole, nám vyžere všechny killy. Je nějaká základna, nikdo tu není. A jo, jsou tu tipci, pojď skuky, ne? Já jsem někde na slunečnic. Asi vypadl fire resistance. Jsou tady dva... Bacha, kováři. Jsou tady dvě dva. Běžím. Kováři, neumři hlavně, vole. Jo, a ty nahoře, kámo, ty... Ty tam felí, vole. Bacha, běží další, vole. Co, on mi dal hit. Se speed jedničkou se skáče. Jo. Vyšel jsem ze cviku. To je kokot. No málo, ne, vole. Ty blázne, pocen. Tam utíkáš. Mě neutečeš. Možná jo, ale. Co? Tady. Zajbu tě, kámo. Tady máš do 4 hodnoty. Protection 4. Protection 4. Kde jste? Jo, za náma běží nějaký ďáblílek, do prdele. Já jsem v lese a bojím se, kámo. Hoši, pomoc. Hoši, kováři, budeš mít chvíli, pojď sem. Běžím, běžím, ale mě to ukazuje na skuky, jo. Mě to ukazuje na Darrow. Jo, čau. Jsme se potkali se skuky, ale jako tebe. To je na hovno, že se to nedá prostřílet v tom kompasu, kurva. To je na piču, no. Tak to je nedostanem, no. Ale tady jsou, what the fuck, lol. Tak pojď skuky, jdem. Máte heal. Ahoj. Pojď tohle. Takhle odtrhli, nejslabší se odtrhl od skupiny a jdeme do toho. Jsi. Ty by mi psal tím jmením a dostal tady na rypák, no. To je klasika. Kamo, jak jsem někoho zabil. Já ani nevím, že jsem do někoho hitoval. Právě jsme dali 2v4. Nádhera. Yes. To šarpné zpětka je opět jak píča, vole, WTF. Mně se to taky seká, no. Mně se to seká i bez věcí.
Máš, jo, nice, má envelku. To je týpka. Full protection 4. Easy. Jo, no, tady je díra. Pomoc! Se topím. Dobrý. Kámo, tam je prostě díra ve vodě. Tady blízko jsou blesky, kámo, tady někdo bude. Tady se to úplně blízko znělo. Jo, tady jsou, tady jsou. Někdo byl za mnou. Já vás ztratil zase. Let's go, tady se perou dva squady. Tam běžím. I'm right behind you. Jo, a já nemůžu fightit ve vodě, jo. Mě to úplně nevyhovuje ta voda. Však jsem ti hodil depsery, nebo? Ty jsi tu postavili tu cestu, ne? Jsem to možná ztratil. Haló. Jeden. Kolář, jako já bych tě potřeboval trošku najít. Řítě. Jeden hejt, kámo. Ne, tak ne. Jo, už to vidí na vás. Konečně. Jdu za váma. Čo mě to buguje? Tady jde gadget za náma. Kováři, neumři. Tak jdu help. Dobrý. Záda. Ne, to je náš. Jo, pičo, tak já jsem kokot. Pojďte. Mě to buguje do té vjebané vody, kámo. On má dobrý to, on má regen furt, nebo já nevím, vole. Má dobrý věci, no. Jo, to je jedný. Pojď. On že žere furt teply. Gepo. Teda Apple. Jsem tě ho hitl jedno. Nech ho skuči, nech ho. Tak ne, ale vole. Ale když tak hitl. Gáče, vole, dostane rate. Jak to, že mu to dává insta healty gapy? To dává hapka. Kamo, on má plný hapka. Má 9 hapek. Teď má plný, kamo. Dobrý, tak mu rupne brýně po něm, no. To je jedno. Tak on si myslí, že nás zabije, nebo co? What the fuck, kamo, co to je? Pojďte. Kamo. Já se musím vyhýlovat, ale bacha, vole. Co to je prostě? Ale píči. Ale je mrtvej, easy. Ale nice skuky. Co ti jebe, kámo, prostě jsem vůbec nevěděl, že to takhle až jako opravdu. No. Další zbývají dva. Tom BC a Honda 31. Tom Honda 31 je nebezpečný. No, tak co mají? Jaha! Tím si mají docela věci. Věrne, pojď ho. Tom MC ho nechal, ale... Ve štychu, tak jo. Krumpáče hoši, jo. No tak ne. To rekutí. Sorry, to bylo potřeba tohle. Gofu, ale nevadí. Ještě gofu.